Nevadí, Martino. Jde to, jde to, pojď. Pojď, jde to, jde to. Jsi dobrý, pojď. Jeden, Martino, jeden. Jeden, Martins, jeden. Pojď, Martina. Dobře. Nevadí, nevadí, nevadí. Pojď. Ale vidíte to, já to neprogramuji.
soustředit, jenom se soustředit. Přemýšlej. Dobře. Jdeš do toho, to je Martin, pojď. Nevadí, pojď, Martin. Mám na ruce. No, kusíček, takovýhle ti dělal. Kdy to máš? Pojď, ty to dáš. To prostě dáš. Já ti věřím. Ty jsi dobrý balk. Prostě jsi tom. Pojď, Martin, ty první. Že to je tam přesně na tom zkušení. Na spinu, ty jsi dokonce pojď. Hezky, Martine, chytře, to je ono. Thank you.
Nevadí, vám děkuji. Nevadí. Ano, Martine. No jo. Výborně. Jede, Martine, jede. Nevadí, Martine. To je ono. Pojď, Martin, kud. Nevadí, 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 pojď. Uzetruj se, uzetruj se, pojď. To sedne. Ano. To je ono. Ještě není konec, Marťo. Není, není konec. 10-8. Já nevím, říkám, že jsem ho víde. Nechtěl jsi to, nechtěl jsi to. Já, nezlob se, příště mě porazí. Tak je nejlepší zpátky, nezadí. Jo! Hezky! Hezky, Martine. První dva sety. Honzo, první dva sety. Já vůbec nevím, já to vymyslím. Tak něco vymyslím. Hrál fantasticky. Už to bylo prostě v Martě. Martine.
Martina.
to je ono. Chceš pičit volta, ne? Jo! Hezký, Martina.